Co ten hvězdní kompars Rosický, Berger, Šmicer, Koller, jaký to s nima bylo to natáčení a jak oni si vlastně vedli? Já bych vlastně jako jenom chtěl říct, že zrovna ty první, který si vyjmenoval, tak ty nejsou jako komparsi, tam mají relativně, zrovna Tomáš Rosický tam má asi nejvýraznější roli, co jsem má nejvýraznější a musím říct, že teda hodně překvapil, protože hraje jak Spartesu a já se zase opakuju, jsem to říkal jako několikrát, já jsem byl fakt mile překvapen s tou spoluprácí s ním, protože on jako jeden z mála čet i scénář, měl tomu nějaký připomínky, nechtělo se mu třeba úplně do těch věcí, co my jsme si původně vymysleli, takže jsme to na základě nějakého jeho feedbacku trochu upravovali a já jsem s ním fakt jako moc jako spokojený. To je zrovna člověk, který má ty koule a který vlastně jako apeloval, nebo nechci říkat apeloval, ale který říkal, že bude rád, když nějakým způsobem budeme šťourat i do toho celkového jako systému toho českého fotbalu, se kterým nejen on není úplně spokojen. Takže kamera ho má ráda? Kamera ho má moc ráda a on má rád kameru. Takže vypadá dobře ten výsledný produkt. Jo. A i Patrik Berger, Šmíca. Tak to jsou fešáci, že? Tak ten Berger, tomu ta kamera fakt jako hodně sekne. No, to byl lamač divších srdcí, ještě když měl ty vlasy. Ježišmarja, to je jako... O tom se vůbec nemusíme bavit, to jako moje máma mi taky vyprávěla prostě, že jako, no nechme to být, pojďme dál. Zážitky vyloženě. Tak to víš, že jo, to byl idol prostě tenkrát, no. Bych tady možná třeba vůbec nebyl, jako kdyby se potkali, že jo, jako, nebo bych se jmenoval Berger. Možná by ta tvoje aktivní hráčská kariéra byla ještě hvězdnější. Protože... Jo, to rozhodně. Ale i takhle máš dostatek talentů, což předvádíš pravidelně v týmu Real Top Praha. Jak se těšíš na nadcházející sezónu, která začíná už za chvíli? Těším se moc, akorát to bude hodně nabitý. No, je tam těch termínů hodně, ale máme tam nějaký výjezdy i do zahraničí, nějaký Německo se řeší a Anglie ta už je potvrzená, takže tam se těším moc. Bude to zase jiný level. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.